Nejvyšší čas, aby jsme si všichni přestali navzájem závidět, protože závidět bude Honza Cina jako Naďa Urbánková. Kdybys byl králem a mohl mi dát jen jakoby darem svoji zemi či stát. Když koupíš mi zámek a ze zlata štít a sbírku všech známek, já nebudu chtít. Vždyť já chci jen žít, jak žít se má. A o nic víc, je to jen má. Závidím řekám, vidím je péct, závidím chlebům, cítím je péct, závidím ohňům, voňavý dým, závidím růžím a nepochodím, závidím včelám, medový ráj, závidím dubnu, že přivádí máj, modrému mráčku volno závidím. A to věc je zlá. Studentu v sáčku lásku závidím. A to věc je zlá. Závidím cestám, že mohou vést. Závidím stromům okolo cest. Závidím loukám, srpnový žár, závidím horám, potoků pár, závidím houslím, stříbrný hlas, závidím mořím, prostor a čas, modrému mráčku volno závidím, a to věc je zlá. To věc je zlá. Honza Cina jako Naďa Urbánková. Děkuji. Naďo. Ondro. To je neuvěřitelný. Honza měl teda, asi Iva jediná to ví, zbytek poroty ne, úžasnou návštěvu, že, při tréninzích. Kdo pak za tebou přišel a učil tě tu píseň? Kouzelník to nebyl, ale byla to samotná Naďa, která přišla a udělala si čas a držela mě za ruku a zpívala se mnou tu písničku a tak tohle je pro Naďu. Zdravíme jí. Paní Naďa nám prozradila i to, že Jiří Grossman, když napsal tuhle tu písničku, tak to bylo těsně po tom, co se dozvěděl tu diagnózu nemoci, která ho brzo na to zabila. Tak zase je hezký, že i když je to zábavní průmysl a lehká můza, tak člověk může takovou věcí, jako je písnička, prakticky docílit nesmrtelnosti. To je tak všechno, co bych k tomu řekl. Jirko? Mně se to líbilo moc, já jsem z toho cítil fakt takovou tu citlivost, zároveň to mělo tu závažnost, kterou to má právě z těchto důvodů mít. A co teda
hodně se mi líbilo, že já jsem z toho cítil to retro, protože já mám pocit, že tehdy ta čeština prostě zněla jinak. Jinak se vyslovovaly ty samohlásky a to tam bylo, navíc ty punčochy. Jsou taky hodně retro. Janku, hele, naučila tě to ta Naďa prostě úplně dokonale. Já když jsem to viděl v té televizi a slyšel jsem, jak to zpívá po těch, nějak jsem dlouho už neslyšel, jak si říkám, do prčic, to je zaspívaný úplně dokonale. A teď jsem tady zavřel oči a prostě ta Naďa tady byla, tak jenom jí teda pozdravujem, bylo to úžasný a ty jsi to prostě úplně super odved. Fakt, wow. Děkuju moc. Ivo. Mě na tomhle celý mrzí jenom jedna věc, že ty brýle jsou sluneční. Protože kromě toho, že to opravdu mělo veškerý ten obsah, bylo to s velkou pokorou a upozorňuji pro všechny škarohlídly, nula parodie, což je na tom úplně nejdůležitější, tak byla vidět i to, jak to máš v očích a jak, já nevím, zastavte si to potom na internetu, ale ty oči jsou úplná Naďa tehdy. To je strašná podoba. To je fakt strašná podoba. A protože odmítá být tolikrát zadíl sentimentální, tak prostě říkám, že kdybych nebyla taková tvrďačka, tak mi to vehnalo slzy do ok. Děkuju. Děkujeme. Úžasná a skvělá. Paní Naďa Urbánková hraje třeba v jednom mém představení, a takže poprosím tu nejdrzejší čtvrtinu poroty, aby si dávala bacha na to, co teď řekne. A tak dobře, tak mě ty brýle vůbec nevadí. Ty brýle ti slušej. Honzo, obecně jako děvčata ti jdou, to bezesporu. Děvčata stvárňuješ fantasticky. Této písně nelehké si se zosil důstojně, bylo to skvěle zaspívané, bylo to atmosféru, bylo to klid, krásné. Já děkuji. Úžasný Honza Cina jako Naďa Urbánková. Prosím, pohovka je tvoje. Více videí zdarma na novaplus.cz.